Ty jsi se změnila. Přesně, jsi šaka namyšlená, tak vlastně nikdy nebyla. Teď minule to šlo, to už se teďka nejde. Takže my vás vítáme u dalšího dílu našeho podcastu Naplno. Minulý díl. Ano, naplno. Jsem čekala, že něco řekneš. Tak jo, co bych řekla? Já vás vítám tady u dalšího dílu našeho podcastu. A myslím si, že to bude i dnes výživné. Já už to nebudu říkat. Jako vždycky to bude výživné. No, v minulém díle jsme vlastně naťukli téma nastavení osobních hranic. No a dneska se na to podíváme víc z toho podnikatelského hlediska. Protože i tam je to velmi palčivé téma. A já si jako troufnu tvrdit, že třeba z mojí pozice je to daleko závažnější, jak dát. Je to, co musím daleko víc řešit, než co se týká těch osobních hranic v tom podnikání. Je to fakt. Já nevím, jako čím to úplně je, ale já to třeba jako řeším daleko víc, co se týká toho podnikatelského života. No a ono to má nějaký důvod, podle mě, jo. A podle mě to je jenom o tom, že prostě v tom podnikání tě to jako víc nutí vlastně. Je to pravda, že v tom osobním životě to můžu odsunout a tolik to nemusím řešit, ale ve chvíli, kdy přesně přijde jako klient, dá mi trošku nůž na krk a řekne mi prostě, pokud to neuděláš, tak příští měsíc už vlastně jako nechci pokračovat ve spolupráci a tobě to platí faktury, tak... Což si říkám, že je tak vlastně to není vůbec blbý, dobrý. že nemáme prostě jako v těch našich jako životech trošku nějaký bič, jo, protože my fakt jako strašně řešíme na to až. Jo, a přesně osobní hranice jsou hodně o až, prostě. Je to o tom, až kam to vydržíš. No. Je to pravda, no. Takže prostě to je teďka trochu jako, taková jako smutnější část, ale dobře, pojďme do toho. Ne, zase tak smutný to nebude a bude to samozřejmě hodně praktický a jako nastavení osobních hranic v podnikání, já podnikám poslední 4 roky, takže já jsem si prošla stovkama klientů, se kterými jsem spolupracovala a nastavení osobních hranic bylo velké téma v průběhu několikrát. Nikde jsem to vlastně neřešila úplně na té vědomí části, vždycky to bylo spíš jako podvědomě. A dneska bych tady s váma vlastně chtěla pozdílet, co se dělo, jak jsem s tím vlastně tak nějak jako se vypořádala a možná na co bych vás chtěla upozornit, abyste si vlastně dali pozor, jaký třeba chyby úplně neopakovat, nebo chyby. Já to beru jako zkušenost. Ale vždycky je fajn si myslím vycházet ze zkušenosti někoho jiného, na co si třeba dát ten pozor, abych se nedostala do takové fáze. Podle mě to jako jinak nejde, než s tou někdy zkušeností. To tak, určitě někdy to tak je. Osahat. Určitě někdy to tak je, to souhlasím. Takže já jsem si tady vybrala takový, dejme tomu 3-4 takový základní odvětví. Tak pojď do nich. Možná ani ne odvětví. Takový témata, který by tady s váma chtěla rozebrat. No a to první je vůbec, protože já, jak už jsem říkala, spolupracuju s klienty, tak je to, jak vlastně vůbec bude vypadat ta spolupráce. Protože ve chvíli, kdy mi přichází nový klient, tak já vlastně často u podnikatelů, který učím tvořit obsah na sociální sítě, tak vlastně často u nich vnímám to, že když jim přijde třeba nová spolupráce a je to jeden z prvních klientů, tak oni často čekají, že vlastně ten klient bude diktovat to, co chce. A on jako bude většinou diktovat to, co chce. Jenže ve chvíli, kdy mu jako dám já tu rukavici prostě, že ty budeš teďka mi říkat, co já budu dělat a udělám to od začátku, tak to takhle bude fungovat jako vždycky. Podáš prst a se vrátí celou ruku. Je to tak, no. A může to být i u super klientů. A ty klienti to možná někdy ani nedělají úplně vědomně. Jakože to, nebo takhle, jako samozřejmě nějakou vědomá čas, ale znám lidi, nebo aspoň myslím si to já, že vlastně to nedělají úplně jako schválně. Záměrně. No, záměrně, přesně tak. Hele, to se mi chce říct teďka, že je to fakt o tom, že ty lidi to testujou. Jo, a je to jako hodně jako podvědomá, jako nějaká jako reakce. Že jako zkouším prostě, jasně. Co vydržíš. Jasně. Jo, a nemusí to být vždycky úplně záměr, že no, tak když si udělala tohle, tak ještě bych se mohla zeptat, jestli mi jako neudělá tohle. Jo, to je takový, myslím si, že to takhle je jako úplně se vším, prostě, tak hele, zkrátila mi 3 kalhoty, tak zkusím ještě, jestli mi neskrátí třeba tyhle 3 kalhoty, jako, jo. A je to taková jako pastička vlastně, protože když tam ty lidi pustíš, tak proč by to ty lidi nedělali, jo? To je pravda. To nedává smysl. To je moc, pravda. Jako. A ještě se přesně bavíme v tom podnikání o to, že tam jde prostě o čas a o peníze. Takže jako pokud můžu někde... No i o vztahy.
Je to taky tak, Jo. ale víš co, jako pokud můžu někde prostě ušetřit, pokud prostě nějaký jako náklad se tam sem tam jako navíc vlastně dostane, tak jako pro mě dobře, protože pokud vlastně to jako jednou mi to vyjde, tak mi to vyjde i po druhý, že jo, to se jako objevuje vždycky. No ale každopádně možná, co bych ještě chtěla říct, tak je to, že souvisí to i trošku s tou odpovědností. Jo, těch podnikatelů, že často, já když pracuji s klientkama, tak často tam vidím, že třeba nechtějí úplně převzít tak velkou tu odpovědnost nebo prostě nastavit tu spolupráci tak, jak to vlastně bude. Jo, že prostě když mi přijde nový klient, tak já jsem vlastně zodpovědná za to, že nastavím ty pravidla, jak to bude fungovat, jak spolu budeme komunikovat, kdy spolu budeme komunikovat, jak to budeme řešit. A teď to myslíš ty jako dodavatel služeb? Ano, jo. Přesně tak, jo. ano, jo, to je dobrý. Si říct. Ano, přesně tak, ale může to být jako cokoliv. Může to být jako ano, jsem v té pozici toho dodavatele, já dodávám prostě něco tomu koncovému prostě klientovi, zákazníkovi. No. Tak vlastně vždycky já jsem ta zodpovědná za to, že já vlastně řeknu, jak to bude vypadat ta spolupráce. A pokud to neudělám, tak většinou prostě to pak dopadá, že přesně se ty hranice překračujou, přesně nadávám, zase mi ten klient volá, zase něco chce, je sobota večer, on mi prostě v 7 hodin prostě volá, proč ještě tohle není hotový a posílá mi prostě 5 mailů ohledně toho. A tyhle ty věci přesně se dějou jenom proto, že já jsem na začátku neřekla, například, jaká je moje pracovní doba, kdy pracuju. A přesně, když jsem ten podnikatel, tak máme často pocit, že vlastně, o tom jsme se taky bavili spolu předtím, že vlastně my jsme pořád podnikatelé, my jsme 24/7 podnikatelé, my nemáme jinou roli, jenže tak to není. Že jo? My máme tu osobní roli. A pokud si ji tam jako na začátku nestanovíme, tak je jasný, že to ten klient nebude dodržovat. Takže za mě takový ty jako praktické věci, co si myslím, že pokud jako teďka nemáte, podnikáte a i když začínáte, jako myslím si, že už na začátku je to důležité si to říct, tak je nastavte si pracovní dobu. Fakt jako kdy pracujete. Od do, jo. Chcete pracovat prostě od pondělí do pátku, chcete třeba i pracovat jako víkendy, to je taky v pořádku, ale prostě nastavte si to, jo. Kdy s těma lidma budete komunikovat, kdy budete odpovídat na e-maily, kdy budete zvedat telefony. Jak s těma klientama třeba budete komunikovat? Budete přesně e-mailama, telefonem, přes nějaký další nástroj, WhatsApp, cokoliv, ale vlastně pokud já přijdu, na začátku řeknu, pracuji od do, komunikační kanál bude tohle, tak se mi prostě přesně potom, i když se mi stane, že ten člověk třeba mi napíše ten e-mail v sobotu, ale tak on ví, nebo já jsem mu to na začátku minimálně řekla, odpovídáš až od pondělí. Že odpovídám až od pondělí. A je to jako taková vlastně blbost, si myslím, a v korporátech a zaměstnáních docela klasická věc, ale v podnikání to rozhodně takhle není. No a já si vlastně říkám, že mně přijde důležitý tam tohleto vlastně mít nastavený i jakoby pro toho klienta. Jo? Protože i ten klient se pak může cítit vlastně víc v bezpečí. Jo? Že když tam tohle nenastavíš, tak vlastně i ten klient pak může tam mít fakt jako nějaký pocit vlastně té nejistoty, jo? Může tam mít jako nějaký pocit toho nekomfortu, že vlastně jako neví, co má dělat, jak to má dělat, kdy se může zeptat, kdy může jako reagovat, takže za mě je to vlastně důležitý mít to tam nastavený i pro nějaký jako vlastně bezpečí toho klienta, aby on se cítil v komfortu, protože v okamžiku, kdy mu dáme jasný mantinely, tak on je cajk, to je ví, pravda. co má dělat. To je pravda, přesně, ještě se mi připomněla to přesně říct, dobře, pokud jako, nevím, bude něco potřeba, odpovím maximálně do 48 hodin, prostě v pracovní době. Ještě mi si tak teďka říkám, že vlastně je docela dobrý si to nechat jako odsouhlasit. Jo, určitě. Jako já si přesně říkám, že každá ta spolupráce, ať už je jakákoliv, by měla začínat prostě přesně říct si pravidla obou stran a najít to protnutí uprostřed, co vyhovuje oběma stranám a odsouhlasit si to. Teď by mě strašně zajímalo, jak to jako máte vy všichni ostatní, jo? Mě taky. Kdo? To nás schválně dejte vědět, jo? Jestli jako jsme někde třeba, nevím, na půlce nebo na třetině, nebo já nevím. Jestli fakt to takhle jako máte, nebo jestli je to úplně jakože wow, teď tady mám aha moment, že jako otevírací hodiny, pracovní doba, tyjo, to nemám, takže... Je pravda, že třeba kdyby mi to řekl někdo na začátku, tak se nad tím jako mávnu rukou a řeknu, ježišimara, taková zbytečnost, ježišimara, to je přece jasný. Ale jako čím díl jako podnikám, tím víc je to důležitější, protože
prostě když nejsem v té práci, kde mi někdo řekne, co mám dělat a jak to mám dělat, tak si to musím prostě vlastně stanovit sama. A když si to neudělám, tak se potom přesně dostáváme, a to jsou přesně ty hranice. Potom přesně mi ten klient volá prostě o víkendu, po večerech, nahání mě a mně se to jako stalo, jo, to jako. Takže jste nám jenom chtěla říct, že jestli teď neposlechnete Zrsku, tak se tady za pár let potkáme a budeme si jako říkat, měla pravdu ta Zrska, kdybych to udělala už tehdy, měla jsem svatý klid a pokoj. Ale je pravda, že i ty si říkala, že je to ta zkušenost. Že prostě někdy si na to musíme přijít sami. Někdy si to musíš odžít. No. A to je v pořádku. Jo, naprosto v pořádku. Takže někteří z vás možná dneska udělají nějaký jako zásadní životní kroky a s některými z vás se potkáme prostě za pár let, který nám řeknou se zpožděním, ale přece. Ale přece, no, přesně tak. No a to je vlastně i další téma, který bych tady chtěla otevřít, je to, že v rámci té spolupráce si myslím, že byste se měli i nastavit, co je vlastně součástí. A to taky často neděláme. Jo? Že já typicky, když mentoruju třeba klientky, který chtějí spravovat sociální sítě, to teďka mám čerstvou zkušenost, mám jich několik v rámci mentoringu, tak oni vlastně si ani nestanoví, jako třeba, nevím, dám příklad, kolikrát třeba opraví nějaký typ obsahu. Jo? Že třeba klient to vrátí s tím, že se mu to nelíbí, že to mají předělat. Mm-hmm. Jo, ale on jim to vrátí třeba takhle 5krát. Nebo třeba v rámci nějakých hovorů, v rámci nějakého třeba mentoringu, jo, že domluvíme se, dobře, naučím tě třeba, jak si ty sítě spravovat, nebo naučím tě nějakou dovednost, jakoukoliv v rámci těch služeb a nestanovím si třeba jako, jak často si budu s tím člověkem volat. A pak se typicky, buď to vlastně vůbec si nestanovím, jo, že vlastně vůbec si neřeknu, jo, budu ti spravovat sociální sítě, ale vlastně vůbec si nestanovím, co v tom vlastně je, jo, v nějakém tom balíčku, v něčem. A potom vlastně jsem frustrovaná z toho, že jsem měla nějakou představu, jo, že já to budu dělat takhle. Ale tomu klientovi to vlastně neřeknu. A on to nepochopil. A on to vlastně nepochopil, jo. A potom vlastně se stane to, že on mi třeba píše s tím, můžeme se podívat na tohle, můžeme zpracovat tohle, můžeme střihnout ještě tohle video, můžeme ještě tohle a můžeme tamhleto. A nám už z toho začne už se nafukovat ta hlava, než se začne nafukovat. A potom praskne s tím, že vlastně to je úplně daleko větší objem práce, než vlastně byl původně domluvený a že vlastně pracuji za málo. Že vlastně už mám tolik toho. A teď si myslím, že nevím, jestli trošku nejsem hodně konkrétní v tomhletom tématu, aby to bylo fakt jako pro vás přínosný. Ale přesně, když se dostanu třeba do bodu, kdy lítám, fakt jako jsem v podnikání, jsem přehlcená, mám klienty, mám zakázky, jako vlastně jako mám pořád co dělat, jo? Mám furt spoustu věcí na práci, ale nejsem vlastně spokojená a říkám si, že vlastně nejsem za to zaplacená. A to je přesně ten moment, kdy já si řeknu, jako něco nefunguje, jo, někde a typicky s těma penězma si myslím, že se to jako hodně pojí, jo, to jsme řešili i spolu, že vlastně, a to je přesně jako i vlastně, to souvisí s tím dnešním tématem, s těma hranicema, protože já jsem si prostě nenastavila, co bude součástí třeba a co nebude součástí. No, ještě se mi chce říct, že první věc je, že možná si to nenastavíš a druhá věc je, že to možná neodkomunikuješ, jo, protože mi tady jako běhá hlavou taková krásná věta, tu si zapamatujte. Jakože nepředpokládejte, že někdo předpokládá. To je prostě úplný jako paradox, který my máme jako v hlavě, že jako máme pocit, že on to přece jako ví, ale on ví pěknou prdlačku, jo. A myslím si, že jako tohleto, co ty tady popisuješ, že řeší strašně moc jako holek. A asi jsme si tím jako všichni prošli, že vlastně očekáváš, že ten klient přece ví, co děláš. Jo. Ale tak on ví pěknou perlačku, že jo, prostě. A hlavně, to je jako já vždycky říkám, já se takhle vztekám i doma vždycky, jo, když prostě se tam něco jako děje a teď já třeba tomu jako nerozumím, ještě fakt, jak to mám jako koučovsky trošku jako posunutí, tak kladu ty otázky, že vždycky říkám, ale já nevím, říkám, já nemám křišťálovou kouli, jakože nevidíte nikomu do hlavy, jo? Takže mně přijde jako důležitý si to jako fakt dobře odkomunikovat. Protože když to neuděláš, tak se do tohohle jako, do téhle smyčky se podle mě dostaneš pak hrozně snadno. Jo, to je super, určitě.
To je pravda, ale jako je fakt, že tohle nevím úplně, jak třeba bych měla poznat, jo? Že třeba něco předpokládám, jakože víš, že jako teďka, když jsi to řekla, tak mi to dává obrovský smysl, jo? Že když to vidím zpětně, jo, že měla jsem tohleto říct na začátku, ale na začátku jako vlastně mi to přijde všechno jako, že to tak prostě je, jo? Že přesně, že předpokládám, že on tohle ví, když si mě našel na tohleto, chce se mnou vlastně spolupracovat, tak přece čet všechny ty moje e-maily a všechny ty moje prodejní stránky a tak dále. Ale vlastně pak přesně začneme spolupráci, já předpokládám, že to vlastně si pročet všechno, jak to funguje a tak dále. A stejně pak přijdeme na ten první třeba společný hovor nebo nějaký úvodní setkání a vysvětluju tam vlastně všechno znova, protože lidi moc dneska jako nečtou. Nebo hodně věcí přeskakujou. Takže jako možná je dobrý i si říct, že nastavování hranic není jenom vlastně na začátku té spolupráce, ale je to průběžná práce, pořád vlastně. A taky jako já se často setkám s tím, i že lidi fakt nečtou, neposlouchají, nemají přesně tu 100% soustředění, i když spolu něco řešíme a je jako opravdu potřeba třeba opakovaně vytahovat. Že to takhle vlastně máme nastavený, když jsme se na tom jako domluvili společně, třeba na začátku. Jo, že vlastně nemůžu furt předpokládat, že když jsem to řekla na začátku, že to ten člověk vlastně respektuje jako pořád a že o tom ví. No, já si totiž myslím, že to je pak hodně o tom, že jo, nějak se ten vztah jako mění, prohlubuje. Teď nemyslím, že tam musí třeba vznikat nějaký jako osobnější vazby, ale i ten pracovní vztah jako má nějakou dynamiku. A myslím si, že to jako je fakt o tom, že jako někdy, neříkám, že vždycky, ale někdy tady ty jako zadavatelé nebo ty odběratelé, když jim tak budeme říkat, tak prostě mají tu zkušenost. Oni mají tu zkušenost třeba jako z minula, že někdo byl takovej, že prostě na hlavu by se postavil, když tady já zavolám o půlnoci a řeknu, hele, ráno potřebuji prostě příspěvek a někdo jako vstane z postele a jde dělat příspěvek. Jo, takže prostě je možný, že oni jako takovouhle zkušenost jakoby mají a teď to prostě jako vyžadujou po mně. Ale je důležitý, abych já věděla, že já to takhle nechci, nemám a takhle to dělat nebudu a nechci. A nebo jestli jako jo, tak mám za to, nevím, prostě 100% příplatek. Prostě. Jo, přesně. Ale ano, tohle je pravda, no, co říkáš. Že přesně oni jsou na něco zvyklí a často, a to vnímám taky hodně, že vlastně ty lidi, i když třeba ukončují tu spolupráci právě z tohohle důvodu, že tam je to překračování těch hranic, že to vlastně tomu člověku jako nepřijde blbý, jo, když se tak říkáme, vlastně nahánět nás vlastně přesně den před slevou akcí, abychom vytvořili něco nebo tak. Takže vlastně mu to vůbec jako nepřijde, vůbec mu to jako vlastně nedojde. A když to těm lidem vlastně neřekneme, těm klientům, tak vlastně oni nevědějí, že to jako pořád dělají. Že si myslím, že tam je i důležitý vlastně i myslet na to, že pokud neřeknu, že mi něco vadí, nebo pokud neřeknu, že vlastně takhle ne, takhle prostě takhle já nepracuju, takhle to nebude, tak ten člověk to vlastně nikdy nemůže vědět. Jo, i když to přesně dělá jako trošku podvědomě, o tom jsme se bavili vlastně v rámci i prvního dílu. Ale myslím si, že tam budou vždycky jako minimálně 2 typy lidí, přesně jako tady ty, který fakt jako doteďka jim to nikdo jako neřekl, že takhle to jako nefunguje. A jestli to někde takhle funguje, tak je to blbě, ale u mě to takhle nefunguje. A pak je ten druhý typ, prostě jsou hold lidi, kteří k tomu budou přistupovat vždycky trošku s disrespektem a mají pocit, že jsi jejich zaměstnanec, ale ty nejsi. Jo, to je prostě totiž jako hrozný úskalí mně přijde tady té naší práce někdy, že když si tě někdo najme na nějakou práci, tak někdy fakt jako to je trošku takový to socialistický přemýšlení, jo, že pak jako mají ty lidi pocit, že jsi jako jejich majetek. Vždyť jako já ti přece platím, tak to přece jako musíš dělat. Že ti mají 24/7 k dispozici. Jako, no přesně, jako jo, platíš mě, ale prostě ne, přesně, ne za 24/7, že jo, má to nějaký hranice a má to nějaký prostě mantinely, no. Ale co bych jako chtěla, abychom si vlastně z tohohle odnosili, tak je to, že je to prostě naše odpovědnost jako podnikatelů, jo. Nastavit si ty hranice, říct si prostě, jak pracuju, jak ty věci dělám a vlastně toho klienta vlastně před to představit, že takhle to je, takhle to u mě funguje. Pokud to nechám otevřený a budu vlastně s těma klientama komunikovat, takže tak co potřebujete, jasně uděláme, tohleto všechno támhleto, tak potom se prostě přesně bude dít, že nebudete spokojený v té spolupráci, bude vás to vysávat ta práce a zkrátka takovýhle spolupráce většinou jako dlouho potom netrvají.
Tak máš jako pak hezky našlápnuto na nějaký syndrom vyhoření. Hezky. Ty jsi dneska vzala tak pozitivně všechno. No jo, tak to se je potřeba trošku jako nalít si toho čistého vína, že? Tak než bychom vás chtěli někdy jako, nebo nějak úplně jako strašit, ale je to tak, no, prostě možná je dobrý to vědět, ty rizika. No a samozřejmě ono to není jenom u klientů, ale když se tady bavíme celkově o podnikání, o tom, že vlastně já rostu, já škáluju třeba biznis, deleguju, tak se samozřejmě nastavování hranic velmi úzce pojí i s tím, jak pracuju vlastně s mými lidmi v týmu. Jak vlastně si já nastavuju hranice i s těmi, kteří pro mě třeba pracujou, anebo nemusí to být úplně pracujou jako zaměstnanci, ale můžou to být přesně další lidi vlastně, který mi pomáhají s tím mým biznesem. A tam je to nastavování hranic taky velmi důležitá věc. Myslím si, že se o tom tolik úplně nemluví, protože my tam taky samozřejmě, když chceme pomoct v nějaké části toho našeho biznesu, tak vlastně taky předpokládáme, že ty lidi vědí, jak to chodí. Že ty lidi vlastně jako, jasně, tak já si tě najímám na to, nevím, budeš mi spravovat Facebookovou reklamu. Tak asi teda jako víš, co a jak. Jenže tam je pak potřeba si říct, za mě takový základní věci jsou si říct, jsou to dva podnikatele, jo. Teďka kdo vlastně bude nastavovat ty pravidla, jak to jako bude fungovat. Za mě to jsou vlastně oba dva. Oba dva nastavují pravidla a přesně jako s tím klientem potřebuji tam se domluvit na tom, jak ta spolupráce bude fungovat a říct si důležitou věc a to je, kdo za co má odpovědnost. Jo, to mi přijde důležitý, no. To je velmi důležité, aby ty strany věděly vlastně, co mají očekávat, co se očekává vlastně od obou těch stran. To je samozřejmě, když si beru nějakýho, dejme tomu jako specialistu na nějakou část. No a potom, když pro mě fakt jako vyloženě někdo pracuje, tak si myslím, že se tam objevuje velmi důležitá věc a to je to, jak vlastně pracovat s tím, že jednak je to vlastně někdo v mém týmu, chci s ním mít nějaký přátelský vztah, ale zároveň i pracovní. A to je přesně typicky, mě to úplně připomíná, jako když chci prostě třeba dělat biznis s někým z rodiny. Tam je to podle mě ještě horší. Yes, jo. Protože tam jako nastavování toho, co je práce, co je osobní život, je velmi těžká disciplína. Nejsem to úplně fanoušek. Každopádně i v tom týmu je jako důležitý si říct vlastně přesně ty věci, co jsme si teďka říkali u těch předchozích věcí. A vlastně nastavit si to, kdy jsme vlastně jako ty kamarádi, ty kolegové, ty přátelé, ale kdy vlastně pořád je tam ten vztah toho šéfa prostě, toho já si u tebe platím nějakou tu práci a ty ji pro mě vlastně děláš. Máš nějakou osobní zkušenost, Vlaďko? No, jako vlastně mám, samozřejmě, že jo, tak já si to tak jako nastavuju každý den se svými ženami v dílně. Je to též velmi komplikované téma, bych řekla, protože jako je těžký to ustát vlastně, no, a zároveň jo, je pořád jako, já to mám třeba tak, že vždycky přemýšlím vlastně nad tím, jakože já si potřebuji umět obhájit tu svoji práci a potřebuji si zatím stát. A vždycky jako když tam něco řeším prostě, tak se jako snažím být tady v té roli. Mě tam totiž jako hodně teďka naskakovalo ten role playing, jo. A je to fakt jako, mě to jako pomáhá i v tomhletom, že prostě když pak řeším nějaký jako, nechci říct jako průser, ale prostě něco se jako nepovede, tak se to fakt snažím řešit z té pozice, hele, teďka s váma mluvím jako majitelka té značky, je to pro mě důležitý, prostě jsem tam svým ksichtem zodpovídám za to a potřebuji, aby to takhle jako fungovalo. Jo, a pak z té role můžu vystoupit, jako, jo, takže jenom je to jako důležitý prostě, nebo pro mě a pomáhá mi to a myslím si, že to je jako dobrý nástroj, postavit se prostě do té role, jakože toho, nebo za tu svoji značku vlastně. Jo, když budu prostě delegovat na kohokoliv jinýho, tak prostě ať tam bude vždycky cokoliv třeba blbýho potřebuji vykomunikovat, nevím, někdo něco udělá blbě, nedobře, málo, něco, tak je podle mě vždycky dobrý se tam jako víc se tam jako postavit fakt do té role. Teď s tebou mluvím jako majitel té značky. Jo. Jako odosobnit se od toho vlastně, jo, trošku jakoby nespojovat si to se svojí vlastní identitou. Já jsem ta, která ti tady teďka kárá za to, že jsi to prostě úplně podělala. Jo, ale bejt tam vlastně fakt v té roli jako toho majitele.
Mě teďka ještě napadá, my jsme se o tom taky vlastně v rámci podcastu bavili, kdy jsme se připravovali na tenhle díl. Je to, že my vlastně řešíme ty věci až ve chvíli, ty takový ty nekomfortní. Jo. Řešíme ty věci vlastně až ve chvíli, kdy se stanou. Vlastně neřešíme, co se stane, když třeba přesně šijete pro klienta, nebo třeba my taky děláme nějaký obsah pro klienta a teď se něco podělá, prostě splete se nějaký deadline, udělá se něco špatně, cokoliv se tam může dít a samozřejmě pořád jsme lidi, pořád děláme chyby, takže samozřejmě to je prostě zkrátka lidský faktor a někdy prostě selže a je to součástí toho procesu, ale je potřeba to minimalizovat a hlavně ten klient, tomu je úplně jedno, jo, že se tam něco stalo, ale on prostě potřebuje vlastně dodat ten výsledek, který my jsme mu slíbili. A je pravda, že jako vlastně i já nikdy jsem vlastně neřešila, dokud se něco nepodělalo, když to tak řeknem, tak jsem vlastně neřešila, jak se to bude vlastně řešit potom v rámci toho týmu třeba. A my to přesně jako odsouváme radši, že to vlastně jako, tak teďka to bude krásně fungovat, ta spolupráce, ono se vlastně nic mu nemůže stát. A myslím si, že je dobrá i taková jako prevence myslet přesně na to, že ve chvíli, kdy už si fakt beru někoho do týmu, řeknu mu, jaký má ty odpovědnosti, tak vlastně zamyslet se i třeba trošku nad tím, vlastně, co se bude vlastně dít. A oni ty situace přijdou vždycky. Je to prostě práce s lidma, takže oni jako přijdou, ale vím, že potom se tam přesně může často dít to, že co jsme vlastně řešili i v rámci toho prvního dílu, je to, že my to radši jako odsunem na někdy, že no tak dobrý, tak teď se nějaká chybička se vloudila a tak příště už se určitě nestane. A vlastně chceme být ty hodný šéfky, který prostě... Radši dělám, že to nevidím, že když to nevidím, tak se to nestalo. Přesně tak. A pořád to jako odsouváme, ale jako vlastně nechce se nám jít do toho nekomfortu, jenže potom, co se přesně děje, ono se to prostě promítá do toho týmu a promítá se i do té další práce, kterou společně máme. A samozřejmě většinou to není jako v pozitivním, ale v tom negativním. A jenom to jako eskaluje vlastně ten konflikt. A potom vlastně přesně jako po jedné chybičce, dobrý, 2, dobře, 3, tam už se to také koláme, 4., 5. a pak už vlastně exploduju jako ta bomba a vlastně si řeknu, že takhle prostě ne a je dobrý tomu vlastně předcházet. Je to těžký, je to prostě věc, do které se nám většinou nechce, ale je to velmi klíčový se nad tímhle i zamyslet. I to je součást prostě práce, delegování a vlastně rozvoje nějakého mýho podnikání. Ale ještě vlastně poslední věc, kterou ty si i zmínila v rámci těch rolí, tak já mám tady poslední poznámku, právě i která za mě velmi souvisí s nastavováním hranic v rámci podnikání, je work-life balance. A přesně jak ty jsi zmínila, nastavit si role, jo? Že kdy jsem přesně ta podnikatelka, kdy mám ten osobní život, kdy jsem možná i ta kámoška s tím týmem a možná to může být i v rámci těch osobních vztahů u klientů. Že samozřejmě třeba já jsem taky typ člověka, nebo typ toho podnikatele, který má dlouhodobý klienty, mám i roky vlastně u sebe klienty, takže tam opravdu ta osobní vazba je a někdy je těžký vlastně najít ten průnik mezi tím, jsme i jako, začali jsme spolu spolupracovat, spolupracujeme, je to fajn, jsme i ty kámošky třeba, který jdou jako na kafe, ale potom je důležitý přesně si říct, dneska jsem v té roli té kámošky, dneska si pokecáme, ale potom přijdeme na ten pracovní kol, tam už kámošky nejsme. Tam už jsme prostě v tom vztahu dodavatel, odběratel, už to tak řekneme v tom marketingovém pojetí. A možná mi ještě napadá vlastně, protože tohle byl vlastně tvůj nápad, nebo tvoje vlastně jako myšlenka, si říct, nebo zakončit to tím, co když mi dělá problém vlastně přepínat tyhle ty role, nebo vůbec třeba jak si je nastavit. Měl bys nějaký tip? Napadá mě jako jedna věc a já tomu říkám přechodový rituály. Jo. Teď úplně třeba typická situace mě napadá, protože přesně, když podnikáš, tak je strašně jako asi taky důležitý, jako kde podnikám, jo? Jestli jako jsem doma, nebo chodím do kanclu, ale asi to tak máme jako všechny, že občas jako pracujeme doma. Takže jako za mě strašně důležitý oddělovat ty věci, jo? A může jako fungovat přesně nějaký takový přechodový rituál, že prostě přijdu domů z kanclu, nebo jakoby z práce a vytvořím si nějaký přechodový rituál, jakože teď jsem máma a teď už jako nepracuju, jo? A může to být, je to jako prostě zase jako práce s tou pozorností, jo? Není to o tom, že přijdu domů a
teď jako se něco jako stane úplně prostě zásadního. Je to fakt jenom o tom, že si udělám nějaký malý rituál k tomu, že si jako v té hlavě ukotvím a teď už jsem doma, teď jsem ta máma a teď se tady fokusuju na tu rodinu. Že to fakt může být cokoliv, že se převlíknu do tepláků, udělám si kafe, jo, dám tašku do rohu prostě, odložím počítač, cokoliv takového to jako může být, nějaký takový jako malý rituál, nebo že přesně vystupuju z auta, jo, a už si jenom řeknu, OK, jsem doma, prostě nechávám to tady jako bejt. Takže cokoliv takového malého, drobného může jako zafungovat. Mm-hmm. No. A jako přeskakování z těch rolí, já to jako hodně používám i v koučování, kdy se s tím dají dělat i různý transpoziční jako cvičení, jo. Ale někdy je fakt jenom dobrý si prostě tu roli jako pojmenovat. Jo, že prostě teď pracuju, teď jsem ta podnikatelka, tak teďka prostě pracuju a pak z té role vystoupím a řeknu si, OK, tak teď už nepracuju, teď jsem ta máma. Jo, a fakt si to jakoby pojmenovávat jako pro sebe. Někdy teda musím říct, že je dobrý to pojmenovávat jako i u té rodiny. Mm-hmm. Jo, že prostě říct tím, hele, teď pracuju prostě, teď jako mám tady tu práci, teď jsem tady jako v této roli, potřebuju prostě čas a fakt to jako komunikovat si fakt teďka vlastně, co dělám, v jaký jsem roli, no. Mm-hmm. Je to za mě jako jeden z těch nejlepších způsobů, jak si to ošetřit a úplně se z toho nezbláznit, protože fakt jako když podnikáte, tak to nejde úplně 100% jako oddělit, ale když to neoddělíte, tak prostě zase jako se tady dostáváme k tomu, že si tak jako nabíháme fakt jako na nějaký syndrom vyhoření a prostě brzy nebo později nás to sebere, no. Takže tohle je jako dobrý za mě. Je to tak. No. Já si myslím, že jsme probrali zase velmi složité téma. A užitečné, ale. Určitě, já s tím souhlasím. My budeme určitě moc rádi, když nám řeknete, jestli bylo užitečné, jestli je to něco, co řešíte. Jestli si to jenom nemyslíme třeba. Ježiši Kriste. No dobře. Samozřejmě budeme rádi za jakýkoliv komentář, jestli přesně budeme rádi i za to, když nám nasdílíte nějakou myšlenku, která vám utkvěla, nějaký aha moment, cokoliv, protože pro nás jsou to důležitý vlastně aha momenty, poznatky a samozřejmě i vlastně další nápady, co a jak vlastně zpracovávat v rámci našeho podcastu, v rámci našeho obsahu. Takže budeme moc rádi za jakoukoliv reakci. Budeme rádi za komentáře, lajky, odběr. Vlastně můžete nás sledovat na YouTube, Spotify, Apple Podcast. Naše díly vychází vždycky 2krát měsíčně. Můžete nám i třeba dát vědět, kdybyste chtěli nějaký konkrétní téma, který by vás zajímalo, který bychom tady měli rozebrat. Tak určitě budeme rádi i za to. No, chtěla bys ještě něco dodat? Já jsem teď přemýšlela, že vůbec vždycky se statím, tam říkáš jako dva díly měsíc, tak už jsem, to už je na mě jako, už to nechytím, už nedržím tu linku, takže myslím, že jsi to řekla všecko, je to za mě úplně vyčerpávající, takže my moc děkujeme, jsme rádi, že jste s námi, že nás posloucháte a těšíme se na příště. Přesně tak. Víme další téma? Já ho nevím, ty ho víš, určitě ho máš někde napsaný, páč, jsi strukturovaná a já jsem chaotik, takže já ho nevím. Prostě. Já jsem si říkala, že by bylo fajn vlastně trošku i natýzovat vlastně takhle tak další téma. Tak příštím díle, 2 dílech vlastně, jak to máme nastavený, budeme řešit téma sebevědomí. Wow, no tak to je hezký. Tak my se na vás těšíme příště a mějte se krásně. Mějte se krásně, ahoj. To vůbec nevěděla, že to máme jako téma.